Být součástí silničního provozu vyžaduje znalost základních dopravních pravidel. A právě tyto znalosti a dovednosti otestoval v pátek 29. dubna 33. ročník dopravní soutěže mladých cyklistů ve Velkých Pavlovicích. Toto slouží na takové ověření, jestli ty děti chápou tu problematiku dopravní výchovy a jestli jsou zruční a jestli umí tady tyto pravidla uplatnit v praxi. No tady je hlavně vidět na těch soutěžích rozdíly mezi jednotlivými školami. Je vidět, že škola, která se věnuje té dopravní výchově a má nějakého metodika nebo učitele, který se zvlášť věnuje té dopravní výchově, tak jsou velice zruční, je to na nich vidět. Naopak jsou školy, které třeba na tu soutěž ani máme problém dostat nebo se té dopravní výchovy nezúčastňují. Takže tam je opět vidět, že ty děti mají prostě velké mezery a vlastně kopírují ty chyby svých rodičů nebo to, co se dozví někde na ulici od ostatních dětí a podobně. V oblastním kole změřilo své síly ve dvou kategoriích 15 družstev. Letošní ročník se opět setkal s poměrně velkým zájmem škol. Na žáky čekaly 4 povinné disciplíny v podobě teorie, základů zdravotnické přípravy, pohybu na dopravním hřišti za bedlivého dozoru policie České republiky a sebejistotu cyklistů měla dokázat oblíbená jízda zručnosti. Je zájem o tuto soutěž ze strany škol a žáků? Jelikož dopravní výchova se vrací znovu do učebních osnov základních škol, je tady tohleto v podstatě nadstavbová část tady té dopravní výchovy a ten zájem, dá se říct, je na stejné úrovni. Můžeme se bavit, že začíná ta výchova v podstatě ve školce, ale jsem přesvědčen o tom, že ta dopravní výchova už na těch základních školách má samozřejmě nějaký smysl, protože sami vidíme, co se na silnici děje. Já bych chtěl ještě říct jednu věc, že obec Hustopeče nebo městský úřad Hustopeče v rámci BESIPu děláme takové návštěvy ve školách. Začali jsme gymnáziem Hustopeče letos, kde jsme pořádali nějakou besedu s žákama ohledně získání řidičského průkazu, co proto mají udělat, jakým způsobem se potom mají chovat. Chystáme se do mateřských školek v obcích, v obci Hustopeče a snažíme se nějakým způsobem s tou dopravní situací, která je v Hustopeči, nebo s tou dopravní výchovou, která je v Hustopeči, nějakým způsobem pohnout. Dopravní výchova není povinnou součástí školních osnov, avšak ministerstvo dopravy se chystá ve spolupráci s ministerstvem školství o novelizaci zákona. Ten by měl dopravní výchovu připsat na seznam pevných předmětů osnov základních škol. No, já si myslím, že ta mládež je právě ten nepopsaný list, který, když nepopíšeme my těmi správnými pravidly, tak je popíše někdo jiný. Buď skopírují si nějaké chování svých rodičů nebo svých kamarádů a podobně. A tam právě si myslím, že není toto správné, že je lepší ten nepopsaný list popsat těmi správnými pravidly a vytěsnit vlastně ten prostor pro ty pravidla náhodně získané touto cestou. Poměr přestupků a trestných bodů v obou kategoriích byl na prvních třech postupových příčkách vyrovnaný. V mladší kategorii potvrdili prvenství z loňského roku žáci základní školy Křepice. Mezi staršími prokázali nejlepší znalosti studenti Hustopečského gymnázia. Již 20. května se setkají všechny postupové týmy na okresní úrovni soutěže opět ve Velkých Pavlovicích, konané pod záštitou městského úřadu Hustopeče a BESIPu. Je to dobrý tím, že třeba ty dopravní hřiště, že si procvičujeme značky a že se učíme jet.